A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vanda Hübnerová. To se mně líbí, Vando, že jste přišla takhle rovnou vystylovaná. Mám takový neblahý tušení, na co máte ty druhý křídla? Jako pro vzájemné lety. Já jsem si říkala, že vám různě lidi nosí dárky, který vám nechávají, tak já vám ty křídla jenom půjčím. Půjčíte, jo, to byste byla hodná teda. To je z mýho takového srdcového představení, který je pro mě nějakým způsobem zásadní a bude mi ctí, když si na chvilku vyzkoušíte. No tak to vůbec a můžeme se proletět spolu. Nehledě k tomu, hodně lidí u mě nepředpokládá, že bych mohl vůbec zosobňovat anděla. Tohle je takovej... Ale doba kuriozní. Pokročila a... Tak, prosím. A dneska můžu být už andělem i já. Ano, ano. Tak počkejte, půjdeme takhle vedle sebe, ale to, že člověk anděl je vidět jenom, když se otočí zády, bohužel. Takže můžeme takže takhle... No tak... Schválně, vy to asi vydržíte mít pořád na sobě, když tam děláte představení, já, že jo? Ano, já jsem na to zvyklá. Já mě většinou spíš chybějí, když si je sundám. Tak jo. Já, jestli vám to nebude vadit, já si je nechám. No tak si je nechte. Takhle, když to... Ne, když... Já s dovolením. Se bojíte o ty křídla, že jo? Tak, takhle. Tak, a takhle ty konce a bude to vypadat, že sedíte v srdíčku. No ne, ale to si to mám jako držet, nebo co? No, když si sednete, tak oni se přizpůsobějí tak. No. Dobře, ještě, že nehrajete třeba kovadlinu nebo něco. No, ale... No je to dobrý, že jo? No, to drží i páteř jako. No. A tak. No a to je to představení, co jste si sami napsali, že jo? Nebo jste si to tak zpracovali? No, ono nebylo moc co psát, protože v tom představení se nemluví. Takže... Tam se nemluví? Ne. Andělé asi... nemají řeč, tak... Jo, to já si trošku neumím představit. Vy jo, tak vy jste dělala pantomimu, vy to máte v rodině trošku, že jo? No, máme to bohužel v rodině. No, co dělá otec? Otec má takový dar, on mě vždycky zavolá v době, kdy nemůžu vzít telefon a kdykoliv mu volám zpátky, tak už to nevezme. Nevezme, tak on má s telefonem trošku jako trable, no. On uvíznul někde... Starší generace. No, on uvíznul někde před druhou světovou. Táta se má dobře. No ne, ale prosím vás, tak vy máte ale takový široký rejstřík, ostatně to máte taky v rodině, že jo? Že nejen pantomimu, ale normální hraný divadlo. A do toho ještě já si pamatuju, to už dneska asi není aktuální, vy jste byla taková ta představitelka toho zdravého života na venkově a teď už jste se zpátky v Praze, že? Zdravý život to nebyl teda ne. Úplně, ne? Protože... No takový ten ale pravý život jako. Jo, to tak na jako, vzduchu. To se tak jako psalo různě, no, ale to úplně... Já jsem jezdila pořád jenom po D1 mezi Prahou a Vysočinou, protože jsem v Praze pracovně vázaná, abych mohla dělat takovéhle věci. A tak tam jsem zase jako chvíli dejchala. No chvíli, vy jste tam bydlela dlouho? Skoro 5 let, no. 5 let? No, ale vy jste byla taková ta jechtovní, ne, co hospodařila, měla jste zvířata. No ty máme pořád, ono to furt funguje, akorát, že teď jsem víc v Praze a ty zvířata se tam o sebe musí postarat, no. Prosím vás, my jsme tam sami, jo? No, taky občas, no, ale zvířatům to nevadí. No záleží kterým asi, ne? No, takovým těm, co se pasou a... No těm ne, ne, no. Ty dokonce ani nevědí, že máte možná. Ne, oni to právě na nich to nejkrásnější, že oni vás nepotřebujou. Oni vás nepotřebují. A zpracováváte nějaký suroviny? Ne, ne. To ne. Byl pokus dojít ovci, ale to se moc nepovedlo. Protože jeden člověk to jako nezvládne, jako to zvíře jako moc nespolupracovalo, takže od síru jsme upustili. Jo. A vlnu ku podivu nikdo jako tady nechce. Takže vlnu jsme různě buď zakopávali do země, protože blbě hoří, anebo...
nebo si brali takový pošahaný výtvarníci na nějaký objekty a tak. Že to využijou, lepili jako, to někam. Jako tak, materiál. No. Nebude vám vadit, kdybych se na chvilku sundal ty křídla? Klidně, odložte to, no. No takhle, já nevím, jestli to sám dokážu. Jo, chcete pomoct, tak já vám... Teda takhle, já bych to mohl sám dokázat, ale hrozí, že bych zůstal v určitý pozici. Dobře. Tak. Na několik dní, což bych nerad, tak děkuju. Musím říct, trochu se mi ulevilo. No. Můžu já si, nebo mám si to taky sundat? Ne? No já vám to rád pomůžu, taky sundejte si to. To je ale krásný, tak s křídlem ještě nikdo nepomáhal, s kabátem. S křídlama ne. Prosím vás, ale nemáte náhodou takové, když říkáte s křídlama, nikdo nepomáhal. Já jsem koukal, že jste někde říkala, že máte... Dobrý. Že máte nějakýho poníka nebo co, který vám nahrazuje partnerství, jako... Tak nějak jste to řekla, že jo? Já jsem to takhle určitě neřekla, no, tak to takhle vyznělo. Jako píšou, oni to no, vždycky no. Trošku napíšou jinak. No ano, máme víc koní a jednoho z nich mám takovýho toho top, takovýho toho oblíbenýho. A mě to dráždí tohle, když ženy píšou, jakože nějaký zvíře. Zvíře nahrazuje muže, toho jako, muže. No to mě trošku ale, dráždí. A proč? No tak pokud to uděláme my, muži, u nás stačí, když vyfotíme nahou ženu, tak řvou, že to je sexismus a že žena není jenom sexuální objekt a to a najednou jako chlap není ani objekt, natož sexuální, nahradí ho kůň, pes. No ale není to problém těch mužů spíš, že je no, musí není. Nahradit nějaký zvíře. Ne, že ta žena zobecňuje prostě nějaký svoje... nešťastný soužití s jedním jednotlivcem, co já za to můžu, že jo? Já nevím, tak jako to není nahrazování, to je jenom tak jako, že tam je nějaká empatie a neodmlouvá se, ta láska je bezpodmínečná. Když někoho krmíte, tak vás miluje, ale u toho muže to vždycky úplně neplatí, no. No, záleží, jestli ho skutečně krmíte. A druhá věc je, jestli ho krmíte jaksi potravinama nebo řečma. Protože jsou ženy, které říkají, pořád bys jen žral. To je pravda. Ne, takhle to úplně jako nefunguje, no, samozřejmě. Ale u těch zvířat to tak je, a je to krásný. A zvlášť ty koně, u psů je to trošku jinak. Když je opouštíte, tak oni si po vás nestýskají. A nepotřebujou vás, to je hezký. Zase koně? V tom stavu. Třeba jo, ale jak to mají říct? To je pravda, no. Nebo jak to mají vyjádřit. A já jsem třeba dělal pár let koně a já jsem si třeba daleko líp rozuměl s klisnama než s řepcema. Aha, no my máme valachy. To jsou vykastrovaný hřebci. Já vím, co je valach, no, ale... Tak to já jenom tak jako... Já jsem schválně řekl, že s hřebcema jsme si nerozuměli. Asi jsme cítili nějakou řevnivost vzájemnou. No. Oni na mě byli podrážděni, mně to bylo jedno. Ale s klisnama jsem si rozuměl velmi dobře. No ale víte, já myslím, že žena je nenahraditelná a muž taky. Co myslíte? Ano, ano. No a tak prosím vás, ale tak vy jste jinak frekventovaná činoherní herečka. Frekventovaná? Co to znamená? Nevím. To řek, tak... No to se říká jako lichotka taková. Aha, to je lichotka. No tak... Dobrý den, jsem frekventovaná. Činoherní herečka. To nesmíte říkat, dobrý den, já jsem frekventovaná. Musíte říct, dobrý den, já jsem herečka, jak jistě víte. Jo, takhle. No. Dobře. Ale tak hrajete v divadle, že jo? V ano. Televizi, ve ano. filmu. Ano. Zmáhá vás to nějak? Jako, myslím, ta profese? No, docela, když je intenzivnější ten čas, kdy se třeba jako střídají ty role, že ráno jste soudkyní v seriálu televizním, pak jedete, teď minulej týden jsem točila ráno, pak jedete mezi ploty do Bohnic odehrát představení Anžely a pak se řídíte do Františkových lázní s Ondrou Vetchým odehrát představení Prachy, kde hrajete alkoholičku. Tak je to takový jako náročný a dá se říct, že se to někdy do toho soukromí trošku promítne, prosákne. Že člověk jako hledá, kde je on sám, jako jo, sám se sebou je. Chvíli, no, no. No jo, no, tak to ta profese sebou nese, no a na druhou stranu ona má zase svůj půvab. Povinný to není, člověk by to nedělal. Ano, tak jsou to takový alibi životní, může člověk do toho utéct. Byste se ale vrátila, svým způsobem 5 let jste žila na venkově a pak jste se vrátila do Prahy. Tak je to zvláštní, ne? Když si to byl takový trend, teď zase, ne, nemyslím tím vás, teď je obecně trend, že si zase hodně lidí se vrací do Prahy.
Ale já jsem jako nikdy neodešla. To není tak jako cesta z města, že by člověk jako ne. Já jsem neměla touhu jako se živit vlastní zeleninou a rozdělávat oheň a žít při svíčkách. To nemyslím, ale žít jako ve spojení s přírodou a tak. Ne, já myslím, že to takhle nebylo. Byla to jako jedna z možností a taková spíš jakoby vyrovnání toho strašného chaosu, ve kterým tady jako žijeme a jaký ta naše profese přináší. Člověk je pořád někde mezi lidma a tak najednou chce být třeba chvilku sám. No ale ta naše profese má určitý nápor. Dneska si vás vyfotí v kavárně, že jo, a ne to někam pošlou. To jste taky zažila, ne? Ano, mám. No to je takovej, to je další, by byl dlouhý boj s bulvárními médii, boj s větrnými mlýny. No. No a oni přibývají, takže oni se navzájem jaksi oni se pak půjčujou ty články a různě to překrucují a tak. Ano, ano, já mám teď takovou velikou kauzu, protože mě před 2 lety o mě napsali, že 20 let tajím svůj sexuální orientaci. Opravdu? No. A jako obdivně to psali nebo neobdivně? No, dokonce napsali, že mi tleskají, že jsem vyšla s pravdou najevo. Že jste udělala coming out? Jako. No. A pardon, můžu se ptat, s jakou orientací jste vylezla? No, zoofilie to nebyla. I když teda ty zvířátka, k těm mám opravdu nejblíž. No, ale oni napsali, že 20 let, to jste žasla. No, to jsem žasla teda, no. A jako podnět k tomu získali kde? Tak podnět nějak k tomu získali, že jsem točila sitcom s Milanem Steindlerem, kde v jednom tom díle on jako moje matka, Milan Steindler byl moje matka, mluvil o tom, zjišťoval, jestli jeden z jeho potomků není homosexuální a ptal se svojí dcery Katky, jestli náhodou není lesbička. A zrovna v ten den při tom natáčení tam byl nějaký novinář a poznamenal si to. Ano. A za týden vyšlo v Blesku, že Hübnerová je lesbička. No, oni nerozlišují, co je hraný a co je realita. Ne. I kdyby chtěli, oni na to tak nestačí. Tak já taky občas jako jsem říkala, že se mi to taky plete, no. Ano, ale, to je stejný jako ale v tomhle jsem si jistá. V tomhle jste si jistá? No, nicméně hezký objev a tak říkáte, že 2 roky, čili vy si to s nima chcete nějak vypořádat. Už se to vypořádává nějak, no. Dneska ale ta šance je větší. Vidíme, no, jak funguje. Když ta orientace, to asi není drahý, ne? Kor tahle ta lesbická, to je za pár švestek asi, ne? Uvidíme, jak to dopadne, no. Jsem taky zvědavá. No tak už zaplatili někde i milionové částky. Jo. No, pozor, nenechte se okrást. To jsem měla vědět. No. Tak já příště se dokonce s váma poradím. No. Dokonce to byla taky sexuální orientace u jednoho herce. Platili pěkně. Jo. Já bych si za ty prachy tu orientaci možná i přehodil. Vanda Hübnerová! Vando.